Dobrý den, Tašidele. Vítejte u zpráv Tibet TV v českém jazyce. Poslechněte si přehled hlavních zpráv o Tibetu, jeho svatosti Dalajlamovi a tibetské exilové vládě. Toto jsou hlavní události uplynulého měsíce. Jeho svatost Dalajlama klade důraz na rozvíjení laskavosti. Jeho svatost Dalajlama blahopřál novému finskému premiérovi Peterimu Orpovi. Jeho svatost Dalajlama blahopřál tureckému prezidentovi Erdoganovi. Siťong vystoupil v australském národním tiskovém klubu a vyzval Austrálii k zesílení tlaku na Čínu. Siťong Pempa Tsering, Si Ťingpchingova Čína není bezpečná. Delegace z tibetského exilového parlamentu navštívila Evropu. Kanadští poslanci vyzvali k uvalení sankcí na čínské úředníky v souvislosti s násilným systémem internátních škol v Tibetu. O situaci tibetských žen v Tibetu se jednalo na 53. zasedání Rady OSN pro lidská práva. Vysocí představitelé z agentury USAID se během dvoudenní návštěvy Dharamsaly setkali se zástupci tibetské exilové vlády. Smluvní orgán OSN vyzývá Čínu, aby zrušila všechny formy diskriminace tibetských žen. Švýcarská parlamentní skupina pro podporu Tibetu odsoudila praktiky společnosti Thermo Fisher. Jeho svatost Dalajlama dával v květnu dvoudenní učení v hlavním chrámu v indické Dharamsale. První den dával úvodní učení k přijetí buddhistického útočiště a provedl obřad rozvíjení bodhicitti neboli altruistické mysli. Druhý den jeho svatost Dalajlama předal zmocnění Manjushriho ve formě požehnání. Jeho svatost Dalajlama také udělil zvláštní audienci organizátorům a účastníkům workshopu v rámci programu sociální, emoční a etické výuky a kognitivního tréninku soucitu a zdůraznil důležitost rozvíjení laskavosti. Jeho svatost Dalajlama pogratuloval Peterimu Orpovi k nástupu do funkce finského premiéra. Jeho svatost popřál novému premiérovi úspěch při řešení výzev, které před ním stojí, při plnění přání a aspirací finského lidu a při práci na vytváření mírumilovnějšího a soucitnějšího světa. Jeho svatost Dalajlama také napsal prezidentu Erdoganovi, aby mu pogratuloval k vítězství v tureckých prezidentských volbách. Jeho svatost ve svém dopise vyjádřil naději, že Turecko bude i nadále prosperovat a významně přispěje k míru a stabilitě našeho stále více propojeného světa. Během své červnové návštěvy Austrálie pronesl Siťong Pempa Tsering projev před tamním národním tiskovým klubem, což se neobešlo bez kritiky ze strany Číny. Siťong pohovořil na téma řešení čínsko-tibetského konfliktu a zajištění míru v regionu. Zdůraznil přitom historicky nezávislé postavení Tibetu a vyzval světové vlády, aby nepodléhaly propagandě čínské vlády. Siťong při té příležitosti obdržel pocty sněmovny reprezentantů a senátu australského parlamentu. Po úspěšném završení své úplně první návštěvy Nového Zélandu a Austrálie přednesl Siťong Pempa Tsering hlavní projev na zahájení konference o čínské politice vůči Tibetu za vlády Si Ťingpchinga. Uspořádalo ji Středisko pro analýzu a strategii Číny Indického mezinárodního centra v Novém Dillí. Siťong při té příležitosti poznamenal, že Si Ťingpchingovu vizi lze shrnout pod heslem jeden národ, jedna kultura, jeden jazyk. Bez ohledu na zájmy dalších národností žijících v Tibetu. Siťong dále uvedl, že snahy o soustředění kontroly a moci v rukou jednoho muže v současné Si Ťingpchingově Číně v konečném důsledku ke zlepšení bezpečnostní situace nevedly.
Si-ťong také zopakoval, že je důležité, aby mezinárodní společenství uznalo historický status Tibetu jako nezávislého státu a vyzval země světa, aby přestali Tibet označovat za součást Čínské lidové republiky a legitimizovat tak čínskou okupaci Tibetu. Během jednodenní konference v Dílí se výzkumníci zaměřili mimo jiné na nedávné aktivity Číny v Tibetu či tibetskou náboženskou, etnickou a environmentální politiku. Parlamentní delegace složená ze 3 tibetských exilových poslanců zahájila v květnu oficiální návštěvu Evropy. Jako první navštívili Belgii. Delegáti vyzvali českého europoslance Tomáše Zdechovského, aby vznesl v Evropském parlamentu otázku tibetsko-čínského konfliktu a aby europoslanci přijali usnesení o Tibetu. Europoslanec Tomáš Zdechovský potvrdil svou podporu tibetskému hnutí za svobodu a ujistil, že udělá vše proto, aby získal podporu i od zástupců dalších zemí. Stálý výbor kanadské dolní sněmovny pro zahraniční věci a mezinárodní rozvoj vyzval vládu, aby využila zákon o zvláštních hospodářských opatřeních k uvalení sankcí na čínské vládní úředníky odpovědné za zavádění internátních škol a zařízení předškolní péče v Tibetu, včetně provinčního stranického tajemníka v Tibetu a osob, které systém internátních škol navrhly a účastní se jeho realizace. Ve zprávě předložené podvýboru dolní sněmovny pro mezinárodní lidská práva předložili poslanci doporučení sestávající z 18 bodů, které zahrnují zákaz investic do subjektů podílících se na porušování lidských práv v Tibetu, jako jsou dodavatelské vybavení a technologií pro internátní školy a pro hromadný nedobrovolný sběr vzorků DNA v Tibetu. Zpráva rovněž naléhá na kanadskou vládu, aby jmenovala koordinátora pro Tibet a aby i nadále poskytovala finanční prostředky na zvyšování vzdělanosti a odolnosti Tibeťanů v Indii a Nepálu. O situaci a problémech tibetských žen v Tibetu se hovořilo během interaktivního dialogu s pracovní skupinou OSN pro diskriminaci žen, který proběhl v rámci 53. zasedání Rady OSN pro lidská práva. Kalden Tsomo z kanceláře velvyslankyně jeho svatosti Dalajlamy v Ženevě ve svém ústním prohlášení zdůraznila klíčové problémy, které ovlivňují život tibetských žen v důsledku diskriminační politiky a praktik Číny v Tibetu a vyzvala členské státy OSN a mezinárodní společenství, aby společně usilovali o zmírnění porušování práv ze strany Číny v Tibetu. V rámci programu 53. zasedání Rady OSN pro lidská práva uspořádali společně kancelář velvyslankyně jeho svatosti Dalajlámy v Ženevě a Společnost pro ohrožené národy doprovodnou akci, jejímž cílem bylo osvětlit pokračující represe Číny v Tibetu. Tento měsíc byli na dvoudenní oficiální návštěvě Dharamsaly vysocí představitelé z Agentury Spojených států amerických pro mezinárodní rozvoj. Delegaci byla udělena zvláštní audience u jeho svatosti 14. Dalajlamy v jeho rezidenci. Delegace také navštívila tibetskou exilovou vládu Kašak a v jejím ústředí se setkala s předsedou tibetského exilového parlamentu Sonamem Temphelem, Si-ťongem Pempou Tseringem, ministryní školství Tharlam Dolmou a ministryní zahraničí Norzin Dolmou. Delegaci vedenou zástupkyní ředitele pro politiku a programování Isobel Coleman tvořili asistent ředitele Úřadu pro Asii, zástupkyně ředitele mise, zástupkyně vedoucího kanceláře pro politiku, hlavní poradkyně pro národní bezpečnost a další. Smluvní orgán OSN pro úmluvu o odstranění všech forem diskriminace žen po skončení svého 85. zasedání zveřejnil závěrečnou zprávu, v níž žádá Čínu, aby okamžitě zastavila nedobrovolné rekvalifikační a profesně vzdělávací programy v Tibetu a zahájila smysluplné konzultace s dotčenými tibetskými ženami. Expertní výbor Čínu rovněž vyzval, aby respektovala
zachovávala a podporovala kulturní identitu tibetských žen a odstranila prolínající se formy diskriminace žen z etnických, náboženských a jazykových menšin, včetně tibetských žen. Zasedání výboru OSN pro odstranění diskriminace žen se konalo od 8. do 26. května. 9. periodická zpráva Číny byla posuzována 12. května. Zástupkyně jeho svatosti Dalajlamy v Ženevě závěrečnou zprávu uvítala a poděkovala výboru za naplňování jeho mandátu. Celého procesu přezkumu se zúčastnila kancelář zástupce jeho svatosti Dalajlamy v Ženevě, Tibetská ženská asociace a koalice na podporu Tibetu. Všechny 3 tibetské skupiny předložily písemné zprávy a informovali odborníky o situaci tibetských žen v Tibetu. Švýcarská parlamentní skupina pro podporu Tibetu vyjádřila obavy a vyzvala společnost Thermo Fisher Scientific, aby rozptýlila pochybnosti ohledně informací o uplatňování neetických obchodních postupů ve vztahu k Číně. Zejména v souvislosti s dodávkami materiálu určeného pro hromadný odběr vzorků DNA od Tibeťanů v Tibetu. V otevřeném dopise adresovaném předsedovi představenstva společnosti Thermo Fisher Scientific vyjádřili členové skupiny obavy, že společnost možná ve velkém měřítku podporuje represivní politiky a praktiky Číny v Tibetu. V dopise rovněž požádali, aby společnost popsala přijatá opatření, která zajišťují, že při dodávkách materiálu do Číny pro hromadný odběr DNA v Tibetu spolupracuje s podniky, které postupují s náležitou péčí. Zástupkyně jeho svatosti Dalajlamy v Ženevě uvítala postoj parlamentní skupiny pro podporu Tibetu a poděkovala jejím členům za trvalou snahu o vyřešení čínsko-tibetského konfliktu. To byly zprávy za uplynulý měsíc. Děkujeme vám za pozornost a věříme, že budete zprávy Tibet TV sledovat i nadále. Tuk Džeše.